Velké úspěchy mají za sebou mladí volejbalisté z Břeclavi. Žáci jsou mistry republiky, Žačky skončily stříbrné. A jak hodnotí sezónu samotní trenéři? Podle nich byla velmi úspěšná. Letos teda byla ta sezona výjimečně úspěšná, co se týká výsledků. Ve všech kategoriích jsme se pohybovali v čele krajských přeborů a v podstatě v těch, bych řekl, mládežnických kategoriích jsme dosáhli v podstatě na samé vrcholy i v rámci republikové soutěží. Mladší žákyně byly v finálovém, bych řekl, zápase rovnocenným konkurentem Žačkám Dukly Liberec a obsadili konečné druhé místo v České republice a starší žáci dominovali v podstatě celé soutěži poháru, českého poháru a mistrovství republiky a zvítězili a získali vlastně double v této sezóně v té jejich věkové kategorii. V podstatě individuální ocenění dosáhli i kluci v jednotlivých, bych řekl, těch postech svých, to znamená nejlepší nahrávač mistrovství České republiky byl náš Tomáš Bozar, nejlepší přijímací hráč českého poháru celý byl Richard Stuška a nejlepší hráč jak mistrovství republiky, tak českého poháru byl Daniel Fabikovič. Samozřejmě všechny tady ty naše úspěchy souvisí s tím, že máme podporu jak partnerů z řad firmní, bych řekl, sféry, tak samozřejmě z řad města, protože pokud bychom neměli podporu města, tak bychom asi nemohli, bych řekl, to naši činnost organizovat tak, aby jsme dosahovali tyhle úspěchy. Takže děkujeme i městu za podporu. Bez podpory města by to určitě nešlo, i když i místní firmy volejbal podporují. Město je samozřejmě rádo za každou reprezentaci, takovou povedenou reprezentaci vlastně toho svého jména. A tady si myslím, že byla ta reprezentace opravdu vynikající, protože mladší žákyně vlastně prohráli až ve finále toho mistrovství republiky a starší žáci to mistrovství republiky dokonce vyhráli a navíc se jim podařilo takzvaný double, kdy vyhráli ještě ten český pohár. Město se snaží podporovat především finančně, to znamená v rámci dotací jsme letos rozdělili přes 12 milionů korun, z nichž určitou část dostal také volejbalový oddíl. Samozřejmě snažíme se pomoct především tam, kde můžeme, to znamená aktivací anebo kultivací sportovního prostředí, sportovních areálů, které máme k dispozici. To se třeba netýká volejbalistů, kteří vlastně fungují v areálu Lokomotivy, ale třeba pro hokejisty, pro plavce, pro fotbalisty a tak dále.